domácí Ačko na startu letošní maximum 1874. Není připraveno, vydržme. Na koši Roman Hromádko, na nabírání Honza Zeman, Michal Kubarek Stroj, Ondra Bakule Bčka, rozdělovač Juri Škarda na pravém proudu, Kuba Ošvera na levém proudu, Tomáš Tránský. A to jsem ještě trošku zahrál. Bčka je maximum 50-61. Bylo to letos v Nové Včelnici. 15-61. Kluci tam s tímto časem veterinárem vytězili. To je tma. Ty vole, kde byla chyba, ty vole?